Vítajte. To je nějaký kamarád. Thank you.
Čau. Ano. Tak to člověci, jaké jsou hody? Naši. Jsi Blaušek, nejsi Blaušek? Ano, ano. Jsi podobný na tačku a na mamku. Je dobré? Jo. Asi jaký jsi zarazený? Co je s tebou? Nic. Hlídám. Co hlídáš? Věnec. Aha, věnec. Tak to jo. Kdybych ho ukradl, tak co by se stalo? Dostal bys od Stárka. Dostal bych, počuji. Od Stárka. A myslíš, že je možné to zebrat? Ne. Ne? Když tady budeš ty, tak to nemáme šancu, jo? Tak já tě teďka pozvu někde a půjdeš se mnou? Ne. Dobré. Po kolikáte ho lídáš už? Po třetí. A budeš Stárkem také? Jo. Chystáš se na to a kdy? Až bude něco snást? Až dorostu. Teďka máš kolik? Prosím? Teďka máš kolik? 14. 14? Tak to si ještě počkáš chvilku. Ale já ti to preju. Takže vítaj. Vítaj. Na chvilku. Ale ani jednou Fridricha se pohledal. Já to říkám, jak zpívám, ne jak zadlávím. Nežli oves, lepší je žítečko, nežli oves, lepší je mládenec, nežli oves, lepší je mládenec, nežli oves. Vzpomínáš, prosím tě, na tu nebožku, Miro? Vzpomínaj na tu nebožku. Já si nevzpomínám vůbec na nic, že radši. Lepší je si nic nepamatovat. To někdo ty mě zkoušáš, no. To víš, jo. Tady jste spokojní nad těma hodama u vás, že? Velice, krásné je to. Zas to vyšlo. Vy se tady hodně modlíte. No, však máš. Mě bolí kolena, jak to lečí. Nebo lečel za krkem už? Jako jak se tak to zalamuju? Že jí milí na ruku je. Je vše liga.
Já nemám ruky. Pověřte mi tu kameru, já si můžu dát také, prosím vás, jo? Já jsem myslel, když je to budeš filmovat na tu kameru. Rozhodnu. Já ani nevím, že jsi tam nafilmovaný. Rozhodnu, ty si filmuješ kabelku. Já filmuju mojeho. Děkujeme. Když mu to pokazím a potom mu to budu muset zaplatit. Za 3 roky, 4 roky uplynuli, milí z vojny doma není. 4 roky uplynuli, milí z vojny doma není. Já už také zpívám. Vaše pesnička ani jich moc neumím, ale snažím se. My s tebe člověka udláme, ty se to naučíš. Dobře, děkuji, Miro. Vězení začíná po jezera. Poslední baráka. Ještě vás to baví, prosím vás, tady prosím si vykládat. Ano, baví nás to stále. Natočte nás, jak zpíváme. No jasné, furt tady jen kecáte. Je. Tačka jen kecá, že? Druhá stavka. Díky, že ne. No pojďte zpívat. Na kolách hlednoty, leží tam člověk, leží tam syneček, chtěl jsem zakouty. Leží tam syneček, železek zakoutý. No konečně, ale musíš zajívat vždycky na kameru, na mě. No. No, na mě. A druhou slovku už neznám. Ty jsi z Vaconovi, ty nejsi z Milotic. Ale obi, on už zná, akorát se vymluvá, aby nemusel být na filmu. Já musím zrovna česápit. Ještě koláček si dáš. Ještě si musím dát ještě koláček. Hodinku. No, teďka, pasu. Za chvíli. Proč tam zakulí, pro tebe, mami.